Hotovo, tak jo. Když ti květ života zvat. A chceš už na to všechno srát. V tom přijde pravý kamarád. Kdo pak to jen může být? No? Luděk? Henry, hrdina Henry, jen díky němu tu můžem hrát. Henry, dobroděj Henry, za svoje služby nežádá plát. Ho, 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 ho. Pozor, jdem na to. Ho, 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 ho. Neslyším vás tam vzadu. Chceš-li struny na loutnu, pomůže ti veselé. A ovečce nebohé, vyrveš třeba z prdele. Jo, Henry, děkujem Henry, jen díky tobě tu můžem hrát. Tu můžem hrát. Henry, na zdraví Henry, tebe je prostě moc dobrý znát.